Pasa por la puerta.
tady má spoustu fanoušků. A my vám prozradíme všem, že tahle dvojice vyhrála třídu C1 a obsadila druhou příčku v kategorii 2. Kategorii 2, říkám to dobře, ano. Tomáš Carbol, Kristýna Sprčková a Šampáňo Nojda. Vezmá je na tu cílovou rampu jejich Škodovka 120 S Rally.